Já bych počkal. No, Počkej si. Počkáme, až projdou. Pyromani. Můžeme tady natáhnout takovou tu policejní Říkám, pásku. Jsem zakázán policejní pokusy. To je dobrý, když tak to schytaj trochu. Tak jakože tam na 3, tak dostaneš do hlavy. Ty řekla, už neštvu. Až to nám to bolí dost. 30 metrů, tak už jako to má jít. No, co budeš tím? Dobrý, to už málo. Odpalu připravit. Připrav se, hrajem! Haló, tady není Líza. Jak to nespadne na nás. Já teďka chci vidět ten kašťat. Ty vole. Doufám, že to čeká.